Já jsem to nezmáčkl. Koukej se před sebe. A do koně, rajtuj, jako na tom předešlém. Do koně. Zeptej se na Rubena. Pojď změnit směr s přeskokem. Zvedni si ho na vnější. Vnější máš pravou teďko. Jak ti vypadá v ruku? Ne. A up. Na vnější si ho podrž. Levá vnější, vyvěsí. Vyvěsí ho na té vnější. Dobrá svině jede trojky. Co s tím nesere? Ty ona je udělala. Ať mi přejde ještě do klusu, ať tam má ten klus. Pojď ještě do klusu. A prodloužený, ať jde rovnou. Do klusu. Klus! No vidíš, ne, jo. A diktuj. Tak, diktuj. Zkrať, schromážděný. Schromážďuj, tak. Takže na tom koni vypadá nejlíp. Diktuj. No vypadá na něm nejlíp, no. Já nic nevidím. Říkám, že do juniorů je to jiné mistrovství Evropy, že prostě je to... Diktuj. A že... Vyvěz ho. Mladý jezdci, že to v pohodě ten kůň dá. Vyvěz ho. Ale že musím trošku cak tou botou, když jde do přeskoku. Změň si směr a ze zhora pojeď prodlouženou diagonálu. To nechce, nebo Já jsem to ze začátku totiž nezmáčkla. Já jsem ji nenahrávala celou kusov. To je škoda, Že je to červený, když to nahrává. No. Tak já jsem dělal v zeleným. Tak, schromážďuj. Ať jdeme klackem. Plácni obyčem! Přiťukni. Ťuk, bič! A diagonálu a pojď prodloužit. Pomalejš. Drž rytmus. Tak. Dobrý. Dobrý, nech ho nebo chcípne. Ten je dobrý, co?